Jsme účetnictví online. Pomáhat podnikatelům, to nás opravdu baví. Účetnictví nám svěřilo už přes 600 firem. Rádi se postaráme i o vás. Kromě vedení účetnictví, zpracujeme i mzdy, vyřešíme daně, poskytneme vám také skvělý účetní systém. Doklady budeme pravidelně svážet přímo z vaší kanceláře. A také vás zastoupíme na úřadech. Zkrátka budeme pro vás pracovat ve dne v noci. Účetnictví online. Profesionální účetní tým už za 1500 měsíčně.